Ve středu 12. ledna se v rámci 36. kola šance ligy utkala Dukla Jihlava z VHK Robe Vsetín. Domácí začali aktivně, ale do vedení šli hosté. V 11. minutě poslal puk na branku Štach. Vyhození obránce Jihlavy se dostalo na hůl Vlacha a ten využil jihlavského zaváhání. Vsetín chtěl zvýšit náskok v přesilovce, ale stal se pravý opak. Brankář Málek ve snaze urychlit rozehrávku špatně odhalil situaci a puk se od zadního mantinelu odrazil na hůl číhajícího Havránka, který skóroval do opuštěné klece Vsetína. Jihlava poté zavelela k obratu. V početní výhodě dorazil puk z Kořepa. Téměř v polovině hrací doby poslal Duklu do vedení 3-1 Lechanec. Valaši poté zareagovali snížením z hole Roba, ale domácí odskočili znovu na dvě branky zásluhou Ileše. Po dvou třetinách bylo skóre 4-2. Hosté však inkasovali pátou branku v utkání. Střelu Zeleňáka Málek vyrazil před sebe a ve zmatku před brankou se nejlépe orientoval Brož. Žluto-zelení ještě zápas zdramatizovali. Nejprve snížil na 5-3 Vlach a na rozdíl jedné branky upravil v powerplay Zeman. Vsetín pokračoval v šesti, ale Zeman trefou do prázdné zhatil veškeré naděje hostů. Jihlava porazila Vsetín 6-4.